tomhle budeme jen odpočívat? Můžu se konečně uvolnit? Asi jo, ale já mám radši, když jsou moje dobrodruža trochu pikantnější. No. Tak proč nedáš taky sendvič? No. Díky. Myslíš, že je Gengl vůbec schopná cítit radost? Co? No jako její komediální maska je každý den rozbitá. Myslíš si snad, že její kamarádičkování se Zubl to spraví? Možná se nechci kamarádit s někým, kdo je na ní neustále zlý. Jí se ale líbí, když jsem na ní zlej. Nemyslela jsem si, že tě zajímá, co mají ostatní rádi. Já jen... Ne no, máš pravdu, nezajímá. Máš nějaký pravý kamarády? Už nemá. Počkat, ne. Promiň, nemluvila jsem o tom, tak jsem to nemyslela. Hej, Kingre, viděl jsi ty světlušky, co tamhle poletují? Kde? O čem to mluvila? O ničem. Koho to zajímá? Neleze ti někdy na nervy? Jako je na všechny hodná. Já nevím, prostě myslím si, že se až moc snaží. Jsme zaseklí v nějaký... Proč furt dělá, že je všechno furt v pohodě? Jako když někomu furt říkáš, že je milovaný, tak to trochu ztrácí celý význam. Trochu mi to přijde, jako by se nás snažila využít, chápeš? Já nevím.